Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Tak, vážené dámy a pánové, já bych rád navrhl na program schůze Poslanecké sněmovny bod s názvem Vláda neřeší předražené energie. Vláda Petra Fialy odmítá řešit předražené energie a pro české občany nedělá absolutně nic. Přístup takzvaného demobloku je zcela asociální a ostudný. Poslanci vládní koalice Spolu, což je ODS, KDU, ČSL, TOP 09 a Pirátů a STAN, odmítli minulý týden na mimořádné schůzi sněmovny opět projednat návrhy opozice na snížení cen energií a pohonných hmot pro občany. Dokonce k těmto tématům ani nepřipustili vést otevřenou parlamentní rozpravu, ve které by zazněly konkrétní návrhy a argumenty, které hnutí SPD chtělo v této věci předložit. A samozřejmě vláda sama žádné návrhy, alternativní návrhy nemá a nepředkládá. Na této schůzi se mělo na základě požadavku opozice jednat mimo jiné o snížení daně z přidané hodnoty u elektřiny, plynu, benzínu a nafty, o omezení podpory tzv. Solárních baronů z veřejných peněz a o využití části výnosu z prodeje emisních povolenek na pomoc domácnostem. Kvůli postoji poslanců Fialovy vládní koalice, tak bude mít Česká republika i nadále jedny z nejvyšších cen energií a pohonných hmot v celé Evropě. Přitom většina evropských vlád svým občanům v těchto oblastech pomáhá třeba tím, že daně z přidané hodnoty u energií a pohonných hmot snížily, anebo ceny těchto komodit takzvaně zastropovaly. Tak to pomáhá svým občanům na rozdíl od České republiky, od vlády České republiky, tak to pomáhá tím, jak navrhuje SPD, například Francie, tak to pomáhá svým občanům Německo, Chorvatsko, Belgie, Španělsko, Dánsko, Polsko, Maďarsko, Itálie, Slovensko, Bulharsko, Rumunsko, Portugalsko, Kypr, Estonsko či Irsko. Vláda Petra Fialy z ODS ale pro české občany nedělá absolutně nic, a to i v přímém srovnání s jinými evropskými zeměmi. Její přístup té vlády Petra Fialy je i ve srovnání se zbytkem Evropy zcela asociální a ostudný. Tímto svým jednáním vláda dále ztrácí podporu veřejnosti a měla by podat demisi. Tato vláda je i zadarmo drahá, protože kvůli neschopnosti premiéra Fialy řešit zdražování, každý měsíc občané platí předražené složenky, předražené potraviny, předražené složenky za energie a také se zdražuje bydlení. Hnutí SPD samozřejmě se na toto už dávno nemůže dívat a my jenom nemluvíme. My předkládáme konkrétní řešení a návrhy zákonů. Takže hnutí SPD bude vkládat do legislativního procesu ve sněmovně zákon, který zaručí českým občanům a firmám levnější elektřinu. My víme, jak ukončit předražování energií. Hnutí SPD reaguje na drakonicky rostoucí ceny elektřiny a nečinnost vlády tím, že jsme vypracovali návrh zákona, který předložíme tady do sněmovny a vládě. Cílem tohoto zákona z pera SPD je, aby dodavatelé elektřiny měli povinnost dodávat elektřinu spotřebitelům s nižšími příjmy výhradně za cenu odpovídající jejím výrobním nákladům v rámci takzvaného sociálního tarifu, případně za cenu stanovenou nařízením vlády. Návrh zákona z pera SPD pevně definuje povinnost osob zastupující stát v orgánech energetických společností se státní majetkou účastí, například ČES, hájí zájmy státu, včetně hlavních cílů energetické politiky státu a v souladu s péčí řádného hospodáře. Krátce řečeno a laicky přeloženo, chceme, aby se vyvážela na energetickou burzu do Evropské unie až přebytky energie. Nikoliv jako je tomu dnes, kdy tady levně vyrábíme elektřinu a místo, aby si občané a naše podniky, firmy mohly přímo koupit, tak nejprve ji vyvážíme
na západoevropskou burzu, tady alá Evropská unie. Tam nám ji zdraží až o 4000%, slyšíte dobře. A tu drahou energii, kde nás na burze přeplácí Němci, tu původně levnou naši energii, zdraženou kvůli Evropské unii, my si tady draze vykupujeme zpátky. Šílený systém, který tady toleruje vláda Petra Fialy. Je to otřesný, no, toleroval to i Andrej Babiš. Ale my jsme vlastenecká strana a my říkáme, ať se nejdřív ze zákona, ať se ta levně vyrobená energie, ať se naplní potřeby našich občanů a našich firm a až přebytky, aby se vyvážely na tu burzu a tam, ať se prodávají v zahraničí. Takže to je princip našeho návrhu. Náš návrh zákona dále stanoví nástroje státní energetické politiky, kterými jsou v prvé řadě povinnost dodavatelů elektřiny s majetkovou účastí státu dodávat elektřinu přednostně a přímo jim distributorům na území České republiky, alespoň v množství předpokládaném pro spotřebitele. A to za cenu, která neobsahuje nepřiměřený zisk korporace. Tímto způsobem se vynechájí přeprodej na zahraniční trh a zpětný prodej do České republiky za vyšší cenu či tvorba ceny podle komoditní burzy v zahraničí. Podle našeho názoru by se měly do zahraničí vyvážet pouze přebytky energie. Hnutí SPD má na rozdíl od současné nekompetentní a nečinné vlády premiéra Petra Fialy konkrétní řešení máme a na pomoc občanů ohroženým vysokými cenami energií, což jsou všichni občani České republiky a všechny české firmy. Takže tento zákon my podáváme, takže tady za pár dní v uvozovkách k tomu uvidíme, jaké má stanovisko vláda k tomu. To stanovisko už můžeme predikovat samozřejmě, protože vláda bude mít stanovisko buď neutrální nebo zamítavé, to už říkám teď. A dál bude tím pádem platit, že tato bezzubá vláda Petra Fialy, která je zadarmo drahá pro všechny občany České republiky, vytahuje jim zbytečně peníze na úkor Němců a na úkor Evropské unie, vytahuje peníze našim občanům z peněženek, tak dál občané kvůli této vládě budou platit předražené energie. Ale my tady návrhy máme, my jsme strana, která neslibuje planě. Vy jste slibovali změnu, vláda Petra Fialy, premiér Petr Fiala, když ještě nebyl premiérem, tak já jsem v těch předvolených debatách byl, tak říkal, že pětikoalice bude změna. No, někteří lidé tomu uvěřili, protože Petr Fiala zapomněl říct, že měl na mysli změnu k horšímu. A to je ten problém. Takže já to znova zopakuju, já navrhuji jako první bod a máme tady konkrétní řešení se zákonem, konkrétní řešení, kdy můžeme slevnit občanům elektřinu. Je to logické, je to jasné, je to dobře právně zpracované. A teď uvidíme, jestli vláda Petra Fialy chce opravdu zlevnit elektřinu. Že jste bezzubí, to už víme, protože už máte tady půl roku většinu ve sněmovně a nic. Jo, a ve srovnání s těmi všemi zeměmi, co jsem tady jmenoval, čeští občané platí jedny z nejdražších cen energií a tak dále. Jo, je to strašný, kam to dovedla vaše vláda. A jenom zdůrazním, že 30% občanů podle Sociologického ústavu Akademie věd je ve finančních, 30% domácností je ve finančních potížích a o 40% stoupl za vaší vlády počet nových exekucí. A vám to úplně jedno vám to je. Jo, takže já znova zopakuju ten název, já navrhuji bod, vláda neřeší předražené energie a navrhuji to jako první bod jednání dnešní schůze poslanecké sněmovny, protože opravdu ten problém je velký, vláda na to kašle. Vy jste tady radši navrhovali minulý týden zavedení korespondenční volby. To je vaše priorita. Změnit volební zákon tak, že máte strach, že vám klesají preference. Což jsme ale viděli o víkendu, průzkum Kantar v České televizi, kdy dokonce 3 z 5 vládních stran se ocitají na nebo pod hranicí 5%. Což a dokonce předsedkyně strany, která má 3% preference, dělá předsedkyni poslanecké sněmovny paní Pekarová Adamová a je jednou ze 3 nejvyšších ústavních činitelů. To tady ještě nebylo. Takže to je vaše věc. My si naopak přejeme, aby paní Pekarová pokračovala ve svých vyjádřeních veřejných. To je naše přání, protože to samozřejmě nám pomáhá. Pořadu schůze, prosím, pane předsedo. A k čemu jinému mluvím? Teď jsem to nepochopil. Já jsem to nepochopil. Já tady říkám, že kvůli tomu, že neřešíte energie, tak vám klesají preference. Teď tady mluvím o bodu energie celou dobu, že? Protože to neřešíte, tak
To není pořadu schůze? A nebo já nesmím jakoby spojit ve svém návrhu vaše klesající preference s tím, že odmítáte pomáhat lidem s cenama energií? Navrhujete, tak to už by bylo trošku moc, ne, pane místopředsedo? Navrhujete nový bod, já jsem si ho poznamenal. Jako se na mě. Prosím, pokračujte ve zdůvodnění bodu. Ale že jako uvádím to do širších jakoby, kontur, to, že neřešíte zdražování, proto klesají preference, tak to snad není mimo, jakoby, mimo program. To. Já vím, že se vám to nelíbí, protože i vy jste pod těch 5% jako lidovci, ale vás jsem ani nestačil jmenovat ještě, ani jsem to neměl teďka v plánu, jo, musím říct. Jo. Takže takhle. Takže já jsem jenom chtěl říct, ale víme, jak je to vrtkavé, třeba jednou bude v té situaci zase SPD, takhle, takže já to nechci víc rozebírat. To se může stát komukoliv tady, víme, jak je to vrtkavé opravdu. Takže tady se o tom nehodlám více hovořit. Takže jenom chtěl jsem říct, takže to jako bod číslo 1. Tak, mám tady bod číslo 2 a to je bod s názvem, a to bych navrhl jako druhý bod dnešní schůze Poslanecké sněmovny, financování obnovy Ukrajiny je ten název. Protože Evropská komise zveřejnila, že se chystá založit fond solidarity, ze kterého hodlá financovat poválečnou obnovu Ukrajiny. A členským státům podle agentury Bloomberg už dala Evropská komise najevo, že většinu dlouhodobých nákladů ponesou členské státy EU, včetně České republiky. No a za sebe můžu říct, že hnutí SPD odmítá, aby čeští občané dle návrhu Evropské unie financovali ze svých daní obnovu Ukrajiny, kterou řídí a rozkrádají oligarchové a která je na předních místech v žebříčku korupce. No a hlavně ten problém je, proč já to chci zasadit, tento bod, že já už jsem vás tomu vyzýval minulý týden, proč o tom neinformujete veřejnost? Proč premiér Petr Fiala nebo ministr zahraničí tak to je ten pan neviditelný Lipavský, jo, tak proč tady nepřestoupí před Poslaneckou sněmovnu a takto zásadní věc, která zadluží Českou republiku na desítky let a s kterou jsem přesvědčen, že velké množství občanů České republiky nesouhlasí, tak proč to utajujete? Proč to tajíte, tuhletu informaci? Proto já to chci zařadit jako mimořádný bod s názvem financování obnovy Ukrajiny, aby tady vládní představitelé zdůvodnili za proč to tají a za druhé, proč s tím souhlasí. Proč to neodmítnou? Protože Evropská komise, podle toho, co víme, tak nyní pracuje na mechanismu, který by měl pokrývat dlouhodobé potřeby Ukrajiny, ale z peněz členských států Evropské unie. A tento instrument, který teďka vymýšlí Evropská komise, by se prý údajně měl podobat fondu na podporu ekonomiky zasažené pandemií, na kterou si Evropská 27 celkem půjčila stovky miliard eur u komerčních bank, čímž dále zadlužila členské státy, včetně České republiky. Tento nový takzvaný ukrajinský fond by měl sloužit k financování investice reforem schválený vládou v Kyjevě. To znamená vláda, kde sám prezident Zelenský ještě před několika měsíci, těsně před válkou, byl článek na Seznamu, na serveru Novinky, že se vyhýbá placení daní na Ukrajině a je na Seznamu Pandora Papers a firmy má registrované, potažmo jeho manželka, on to různě popřeváděl na své společníky v daňových rájích, tak tam má Česká republika sypat peníze do skorumpované země, prokazatelně skorumpované země, což jsou i přímo to konstatoval Evropský účetní dvůr, což je v loňském roce to konstatoval, což je poradní orgán Evropské unie, že se miliardy eur z pomoci Ukrajině kvůli korupci se tam ztratily miliardy eur. A že to prospělo nikoli v Ukrajincům, ale oligarchům a korupci. Přímo cituji z té zprávy. Takže do takovéhle skorumpované země vy chcete jako vláda dávat peníze ještě na dluh, peníze České republiky? Když u nás lidi 30% domácností je v problémech? Jo? A stoupá počet exekucí? Takže vy místo, abyste ty peníze, pakliže tedy nějaké peníze jsou, ale to má být na dluh opět, tak proč nepomůžete českým občanům a hlavně proč o tom mlčíte? Takže a jak to tak vypadá, tak toto téma bude zřejmě jednou z priorit pro české předsednictví Evropské unie v druhé polovině letošního roku. Dosavadní reformy, jak víme, jak už jsem o tom hovořil,
však nevedly k rozvoji Ukrajiny a zlepšení situace jejich obyvatel, ale prospěly oligarchům, zahraničním koncernům a všeobecné korupci. Hnutí SPD tyto návrhy a úvahy ze strany Evropské komise a ze strany vlády České republiky, ze strany Fialovy vlády, jednoznačně odmítá. Již s předválečnou Ukrajinou byla spojena chronická všudy přítomná korupce a velmi slabá úroveň právního státu, který by rozkrádání mohl zabránit. Nevidíme tedy žádný důvod, aby si Evropská unie měla vzít další úvěry a financovat miliardy eur do další úvěry za ručení České, za které by ručila i Česká republika, to znamená naši občané. Takže nevidíme žádný důvod, proč by si Evropská unie, včetně České republiky, měla vzít další úvěry a financovat miliardy eur do obnovy země, kterou řídí a rozkrádají oligarchové. Potřebujeme investovat především v naší republice. A to je názor SPD v této souvislosti, že se to taky týká té problematiky Ukrajiny, tak bych už přestihl chtěl vyzvat ministra vnitra Víta Rakušana, protože vy jste tady zařadili bod migrační krize nebo strategie kolem migrace schválně až na 18 hodin, aby byla už snížená pozornost novinářů, protože samozřejmě večerní zprávy už budou natočeny, tak aby se to zase vyhlo pozornosti médií. Takhle to schválně děláte i s našimi mimořádnými schůzemi. Schválně to takhle děláte, vaše vládní koalice, vy jste takový politický podvodníci. Vždycky dáte naši mimořádnou schůzi, jste dali na čtvrtek na 18 hodin. Aby už zase novináři byli pryč, na 18.15 až dokonce. Takže dokonce i s 15 minutama, ještě později. Jo? Aby už novináři byli pryč, aby už měli natočené zprávy a aby se o té vaší nečinnosti a o těch problémech, co způsobí občanům, co nejméně mluvilo v médiích. Takhle vy to děláte. Ale my to víme. My to vidíme, tohleto vaše politicky podvodné jednání. Vy se neumíte prostě postavit čelem nám opozici. Já už jsem opakovaně vyzýval premiéra Petra Fialu, ať jde se mnou do debaty. Zahrnul jsem do toho teda s dovolením i pana předsedu Babiše. Ne, aby šel se mnou, ale aby se mnou a s Babišem šel Fiala do debaty. Vždyť jsme tady jenom dvě opoziční strany, proč se bojí? Proč se premiér Fiala bojí s náma jít do debaty? Já už si tady znovu veřejně vyzvat, my jsme tady pouze dvě opoziční strany, já myslím, že tady, jo, tak ať se postaví jako předseda vlády, předsedům dvou opozičních stran. Jo, přímém přenosu v televizi, proč se bojí, vidět půl roku a já jsem s ním nebyl ještě v debatě. Tak to je teda úplně neuvěřitelný, to není žádný hrdina. Kdyby měl odvahu, tak se nám postaví s očí do debaty, on se ale bojí. To je vše. Přitom by to byla moc pěkná debata zajisté s vysokou sledovaností. Fiala, Babiš, Okamura. A já nejsem mluvčí hnutí, ano, ale jsme tady jenom dvě opoziční strany. Takže do toho jsem si to s dovolením zahrnul taky do toho výčtu, protože moc na výběr není, že? Jo? Je nás tady málo, co týče opozice. No takže my se ho tady nemůžeme zeptat a proto já jsem trošku nervózní, když mě tady třeba někteří vládní představitelé vlády mě tady umlčují, když si můj na mikrofon, protože tady nám úplně bráníte, abychom si popovídali s premiérem Fialou přímém přenosu před 100 tisíci občany. A co ukáže, jak to teda je a jestli má vůbec nějaká řešení. No nemá, že jo, to my víme. No a chtěl tady vyzvat pana ministra vnitra Rakušana, ať řekne, kde budou ty lokace pro umístění romských uprchlíků. Mně píše obrov v České republice ukrajinských romských uprchlíků, protože mně píše obrovské množství občanů, mě na Facebooku, dohromady na sociálních sítích, mě sleduje 400 tisíc občanů České republiky a píší mi opravdu masově a mají obrovské obavy, protože nechtějí, aby v její blízkosti byli ubytováni ti romští uprchlíci z Ukrajiny, kteří sem přišli na pozvání vlády Petra Fialy. Že když mají maďarské občanství, tak tady samozřejmě nemají co dělat. Jo? A teďka jsme si slyšeli na tiskové konferenci, že ministr vnitra Vít Rakušan teď po více než dvou měsících říká, že se bude kontrolovat, kdo ti migranti vlastně jsou. No tak to přišel teda pěkně pozdě, když už tady jsou a už jsou s tím problémy. Takže to jenom potvrzuje svoji prostě své diletantství a svůj amatérismus, na který ale všichni teďka doplácí v České republice už občani. Vít Rakušan pouze řekl, že chce ty ukrajinský romský uprchlíky, ty nepřizpůsobivý uprchlíky, jako kdyby jsme tady neměli nepřizpůsobivých dost, tak je chce umístit do Jihomoravského kraje a na Vysočinu. Takže občané jsou zděšeni
a píšou mi občané Jihomoravského kraje a z Vysočiny, jsou zděšení. Kam jim chce vláda vlastně ty nepřizpůsobivý romský uprchlíky z Ukrajiny umístit? Úplně jsou zděšení naši občané. A vláda to tají. Vláda to všechno tají. Jo? Protože jste si prohlasovali nouzový stav a lhali jste lidem, že ten nouzový stav neomezí české občany. A tady to přesně vidíme, že v nouzovém stavu vy to děláte utajovaně, stejně jako jste utajovaně odsouhlasili ty miliardy na ty uprchlíky v nouzovém stavu, pak se to proláklo až po měsíci. A vy přesně víte, proč tady nouzový stav. Obelhali jste lidi. Proto to děláte potají a ničíte tady životy lidem v České republice. A já se ptám, a ptám se teď po 14. hodině, protože Vít Rakušan schválně ten bod dal až na dnes večer, tak aby to tady zaznělo ještě během dne, ať řekne a očekávám to, kde a kam přesně umístí ty romský nepřizpůsobí uprchlíky z té Ukrajiny. Kam? Do jakých měst, do jaké obcí, jaké to budou lokace? Jo? Samozřejmě je úplně nepřijatelné, že se vychází někomu vstříc, že chce být ve skupině. Tak to asi nejsou moc v trablích ty lidi, když si ještě vybírají, jestli ve skupině nebo nebo pětičlená rodina nebo 70členná, když mají možnost si vybírat. A my tady nechceme žádný nepřizpůsobivý uprchlíky. Doufám, že tady zazní v té debatě kolem Ukrajiny a znova já tady navrhuji bod Ukrajina, tak, že česká jenom vláda... Pro pořádek, pane předsedo, je to nový bod. Já se k tomu dostanu, prosím vás. Jako opravdu nerežírujte mi moje navrhování bodů. Jo, já řeknu návrh bodu, já nemám povinnost ho říkat na úvod, já ho můžu říct ten název bodu až na konci svého vystoupení. To snad víte. Jo, jako, to takže, samozřejmě můžete, no, tak vidíte. Poznamenal, jo, to bylo no tak já si poznamenáte si, nebojte. Jo, jako jo, to znamená, problémem je i to, že česká vláda dává 5 000 měsíčně tu dávku těm uprchlíkům na osobu a taky opakovaně. Ale Slováci dávají přepočtu 1700 korun a Poláci dávají přepočtu 1580 korun. Takže vy sem lákáte ty uprchlíky trojnásobně vyšší dávkou, než má Polsko a Slovensko. I Maďarsko má podle mých informací nižší tu dávku. Vy jste prostě vláda, já se vůbec nedivím, že vám přezdívají ukrajinská vláda. A že premiéru Fialovi mi masově píšou lidi, už mu přezdívají ukrajinský premiér. Že vy tady neděláte pro české občany. Jo? Jo, to prostě vy děláte proti českým občanům všechno. V této souvislosti bych taky rád ocitoval samozřejmě budu to říkat i ve svém vystoupení po té 18. hodině, že už se tady bouří dokonce i starostové, i dokonce i ředitelé pražských škol. Jo. Musím říct, že mě trošku zamrazilo a jsem smutný z toho, že i na základní škole, kam jsem chodil já určitou část svého dětství, což je základní škola Chelčického v Praze 3 na Olšanském náměstí, tak i ředitel této školy, já jsem tam chodil do první třídy, tak říká, že ani už nevyhověl všem těm ukrajinským zájemcům, protože, cituji, jinak bychom se velmi rychle stali školou s převahou žáků z odlišného jazykového prostředí. To znamená, naše škola už by měla menšinu českých žáků. To snad není možný, protože už do té doby, než byl příliv těch Ukrajinců, tak už měli ve třídách kolem 25% žáků, kteří se narodili v rodinách s odlišným mateřským jazykem. Takže teďka, kdyby přijmuli ty Ukrajince, tak už by se Češi stali menšinou ve své vlastní třídě, ve své vlastní zemi, ve své vlastní škole. A to je opravdu, už jdeme někam, před čím vždycky SPD varovalo a co my tady opravdu nechceme. Menšina ve vlastní zemi. To teda ne, jo, to se nám opravdu nelíbí. Jo, a není to o tom, jo, já podnikám cestovním ruchu, já mám rád prostě turisty, cizince, rád cestuju, ale je to o udržení sociálního smíru. Je to o udržení nějaké rovnováhy. Vy to se úplně vymkne z rukou, vidíme to v západní Evropě. Takže to my tady opravdu nechceme. To znamená, aby tady vznikla paralelní společnost, se tomu říká takzvaně. Takže opět a dále tady varování, ve školkách nebude dost míst pro mladší děti, jo, protože už v roce 2018 odmítly školky přijmout podle údajů školní inspekce každé třetí dítě, přičemž víc než třetina z nich byla mladší 3 let. A to bylo před tím přílivem ještě těch ukrajinských uprchlíků. A nic od vlády neslyšíme. A teď, co jsem slyšel na tiskové konferenci, že Vít Rakušan, než by poslouchal jeho tiskové konference, on tak zábavný není, ale shodou okolností měl před námi.
takže jsem si to tam vyslechl. Takže a vůbec tady chybí tyhle ty řešení, takže já už to radši říkám teď, protože prosáklo médií, že je to jenom všeobecné, co on tady bude předkládat, ale to nestačí, chci říct. Já vás vyzývám, vládní představiteli, to nestačí. Starosta městské části Praha Kolovraty říká, cituju, osobně se domnívám, že integrace do běžných tříd není ideální. Školy na jihovýchodě Prahy jsou přetížené. To znamená, bude klesat kvalita výuky pro české děti. Ale k tomu je potřeba se postavit. Ne, co říká premiér Fiala, musíme to zvládnout, a co říká Vít Rakušan. Ne, co říká předseda klubu ODS, poslanec Marek Benda, vezmeme všechny. Musíme brýt všichni neomezeně. To říká i Rakušan, i premiér Fiala to říkal. Jste se zbláznili úplně. Já vás varuju před tímto. Varuju vás, protože občané se začnou bouřit. Občané se začnou bouřit a my za nima stojíme, za těma občanama. Nebude to jen tak. Jo, vám už to vymklo z rukou. A vy už to, protože to znamená za veškeré problémy, už nesete plnou odpovědnost pouze vy. Jo, a já jsem předtím varoval tady celou dobu, léta předtím varuju před neřízenou vlnou migrace odkudkoliv, bez jakékoliv strategie. Jo, je to prostě problém. Jo, a já to tady musím říct a taky navrhnu už ten bod v přestihu, nebojte se, pane místopředsedo, protože já nebudu čekat na 18. hodinu, tam vy si něco budete vykládat večer, potom tady, já se zapojím do té debaty taky, ale je potřeba, aby jsme ten bod už navrhli teď, za nás jako za opozici, a aby se o tomto bodě mluvilo už teď odpoledne. O to jde. Jo, aby jsme si rozuměli. O to jde. My ten bod chceme odpoledne. Teď odpoledne. To znamená strategie vůči vládní strategie vůči ukrajinským uprchlíkům. To je ten název bodu a já to chci zařadit jako třetí bod už dneska odpoledne. Jo, to znamená, rozdíl s tím vaším bodem vládním je, že ne večer, až tady nejsou, když už tady není média a zprávy jsou natočeny, my to chceme teď odpoledne, aby to bylo ještě v úzovkách v září těch médií, aby slyšeli média a i veřejnost, aby slyšeli tu vaši bezzubost, jak se vám to všechno vymklo z rukou. Tak, takže to je ten důvod. Takže já bych to ještě samozřejmě rád zdůvodnil dál, že teď jsem tady uspokojil pana místopředsedu Bartoška, který už čekal na to, co z toho teda vznikne. A teď je teda pozoruhodný, a to je teda shodou okolností náhodička, že teďka předsedá schůzi zrovna zástupce KDU ČSL, protože právě váš hejtman za lidovce, pan Grolich za Jihomoravský kraj, tak tady už i on kritizuje vás, vládní koalici, jestli to takhle můžu pojmout, že ty vyjádření jsou jasný. Já je ocituju a ať si už veřejnost řekne, zdali to zaznívá jako kritika nebo ne. Takže říká o těch romských uprchlících z Ukrajiny, cituju, nevím, kde přesně jsou ubytováni. Neví, vláda neví a hejtmani taky neví. Nikdo neví. To je bordel, to je neuvěřitelný. Další citát tohoto lidoveckého hejtmana, vládního kolegy tady, kolegy pětikoalice, jako jo, tady v souvislosti s tím, že do Česka dorazily mnoha desítičlenné rodiny těchto nepřizpůsobivých uprchlíků se specifickými nároky, tak on říká, že kraje je nemohou odmítnout, cituju, nemohou je odmítnout na základě pokynu vlády. To znamená, musí je vlastně přijmout, přestože si to občané České republiky nepřejí. A teď se dostáváme do toho kontrastu, že vláda zároveň nechce říct, kde je chce alokovat. Takže občané jsou zoufalí. Jediný, co víme, že chcete umístit, jestli ta pan Rakušan zase nelhal, tak do Jihomoravského kraje a na Vysočinu. A občané jsou zděšeni. Oprávněně. Já bych byl taky zděšen. Jo? Ale to je úplně šílený. A my jsme opozice, tak tlačíme, jak můžeme, aby se začali chovat normálně, ale u vás je to marný. Zvláště, když jste před 14 dny tady zamítli návrh zákona SPD už opakovaně na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. To znamená, když ještě podporujete ty nepřizpůsobivý. Takže to je hrozný problém. Jo, je to problém a podle mě by vaše vláda měla urychleně skončit, protože to jde opravdu strmě k horšímu. Další výrok tady hejtmana Grolicha za lidovce, který už se na to evidentně nemůže dívat, na to, co předvádí vaše vláda, přestože je to váš stranický kolega. Takže děje se to, cituju, děje se to, že jakmile jim vyplatíme 5 000 korun,
Takže potvrzuje to, že vy vyplácíte těmto uprchlíkům 5000 korun dávku. Takže jeden nebo druhý lže. Buď lže Jurečka, předseda lidovců, který říká, že ty dávky nemají, nebo co, nebo část z nich, že nemá, nebo takhle on se zamotává. Nebo jeho lidovecký kolega Groli, který zase říká, že vyplácí 5000 korun. Takže se domluvte. Kdo lže z vás? Ale tak jako tak je pravda, že to dostávají. To už víme. Jo? No a já řeknu ten citát. Takže děje se to, že jakmile jim vyplatíme 5000 korun, často sednou na vlak a odjedou. Netuším, jestli pak jedou do jiného kraje, státu nebo zpátky na Ukrajinu. Nejsme schopni to dosledovat. No tak to je paráda teda. Jako tohle to normálně, já si myslím, že je to normálně, to je prostě neplnění povinnosti péče řádného hospodáře s veřejnými prostředky. A je to normální tunelování státní kasy. To není normální, že vy rozdáváte peníze jak na běžným pásu z peněz daňových poplatníků. A já myslím, že o tom ještě bude diskuze budoucnu, kdo za to ponese odpovědnost. A zároveň nejste schopni dosledovat, kam peníze daňových poplatníků odpluly. To je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné, co vy předvádíte, zvláště v situaci, kdy tady lidé jsou zoufalí a nemají ani na předražené energie. A to ještě zdražení potravin přijde, protože předsedkyně potravinářské komory, prezidentka potravinářské komory Večeřová říká, že teď v následujících týdnech, ještě letos bude zdražení potravin až o 30%. Takže další tvrdý náraz přijde a do toho ještě plyn a tak dále, protože vy odmítáte nasmlouvat plyn přímo. Jako to dělá Rakousko, i Německo kupuje přímo, v Rusku samozřejmě, Slovensko, Maďarsko. To není o tom proruský, neproruský. Jo, to jsou, Rakousko je demokratická země, kde si určitě můžeme brát příklady. No a mají to tam levnější, ten plyn. Jenom naše vláda to tady kupuje před překupníky v Německu, aby mohla říkat, že nekupuje přímo v Rusku a Němci to kupují pro nás v Rusku. No tak to je teda paráda. A máme to třikrát dražší. To je, to úplně dokládá vaši politiku. Šílený. Politika pro elity, politika pro boháče, ale my jsme tady pro všechny občany, my v SPD. No a další citát řeknu. Tady hejtmana Grolicha z Lidovců. Jo. Takže reagoval na to, že se větší skupina romských uprchlíků utábořila před nádražím Brně. A říká, mají vízum třeba na měsíc, takže jim byla vyplacena dávka. To je neuvěřitelný. Co vy si to vůbec dovolujete v té vládě, takhle využívat peníze českých daňových poplatníků? Takže na jednu stranu zamítnete taky zákon o referendu, který tady navrhuje SPD, protože kdyby tady ten zákon existoval, tak by tady nebyla tahle ta vaše šikanózní diktatura, tvrdím, vůči většině českých občanů, protože jsem přesvědčen, že kdyby bylo referendum o tom, zdali občané souhlasí s výplatou dávek nepřizpůsobivým, tak drtivá většina občanů řekne, že ne. Ale to je neuvěřitelné, co tady předvádíte z peněz daňových poplatníků. A tady cituju schválně vašeho koaličního hejtmana, aby bylo úplně jasno. Cituju to, mám to tady radši úplně přesně. Jo? To je neuvěřitelný. No a další věc je, další citát. Ptali se ho v rozhovoru, že prý to není jen věc Brna, byla otázka, ale také Prahy či Ostravy a tak podobně. Hledáte spolupráci s vládou, jak tento problém řešit? A odpověď lidoveckého hejtmana. Upozornil jsem na to při úterním jednání s ministrem vnitra Vítem Rakušanem za hnutí STAN. Nenašli jsme konkrétní řešení, konec citátu. No to je na okamžitou demisi Víta Rakušana. Takže on není schopen najít řešení? Takže najít nekontrolovatelně sem přijde 100 tisíce migrantů? To do jisté míry můžeme chápat, jo? Ale SPD říká, že ta pomoc má být přiměřená pouze na nezbytnou dobu a po ukončení konfliktu, že by se měli vrátit zpět na Ukrajinu, budovat svoji zemi. A nesmí to být na úkor českých občanů, aby se českým občanům zhoršovala dostupnost zdravotní péče či dostupnost sociálních služeb a či se zhoršovala úroveň školství. Takhle my to říkáme. A zatím si stojíme. Ale to, co předvádíte vy, že jste živelně bez jakého koncepce, a už 2 měsíce vás tady vyzýváme, my v SPD vás tady vyzývám, každou schůzi, předložte strategii ohledně migrantů. Žádnou strategii ani po více než 2 měsících jste nepředložili. No, pochopil bych to první týden, 2, možná i 3, ale po 2 měsících, kdy na to doplácí občané celé České republiky. A znovu říkám, vy jste lhali, že nouzový stav neomezí občany České republiky.
Vy jste tak obelhali lidi, a já už jsem tenkrát upozorňoval na to, že lžete, že Vít Rakušan lže. Já jsem říkal, že to omezí občany České republiky. A teď to všichni vidí, že jsem měl pravdu a že vy jste prolhaná vláda. A omlouvám se za tyto expresivní výrazy, ale mě píše tolik občanů zoufalých, že už to nemůžu říct jinak. Nemůžu říct jinak, protože je to otřesný úplně. Já bych chtěl vidět poslance Hnutí STAN, kdyby do vaší obce nastěhoval Vít Rakušan ty romský uprchlíky. No tak vy tady proto nakonec vyhnete ruku. Já si myslím, že si mnozí z vás přejou, aby to nezasáhlo vaší obci. Že vy byste byli postaveni před extrémně těžkou situaci. Teď před komunálními volbami. Že to by znamenalo vaší nevolitelnost. A o tom jsem přesvědčený, kdybyste na to kývli. Občani by vám řekli, no zvlášť, že jste ve vládě, proč nedomluvíte, aby to bylo jinde. A jenom si budete tady přehazovat horký brambor. Ale bylo by to skvělý nastavení zrcadla pro některé poslance za Hnutí STAN. Vlastně vy byste, proč vy nevyzvete jako starostové Hnutí STAN ministra vnitra? Helejte, my jsme ve vládě, my jsme přeci souhlasili s tím, aby se tady vzali tenhle ten typ uprchlíků, aby tady byli. Tak proč nevyzvete vy jako starostové STAN Víta Rakušana, vašeho stranického nadřízeného, aby je ubytoval k vám do obce? Vy s tím přeci souhlasíte, ne? Tak ukažte svoji odvahu. Jo? Tady pan Cogan, třeba předseda klubu STAN, Josef Cogan, z Nové Paky. Teďka bych očekával odvahu od něj, aby řekl svému stranickému šéfovi, protože tady si vždycky tady iniciativně chodil na mikrofon, tak pana Cogan by měl se k tomu postavit z Nové Paky. Ano, on tu není totiž, jo? Takže já ho nemám jako slovit. Takže já přesně postupuju podle jednacího řádu. Pane místopředsedo. Poslanci se oslovují prostřednictvím. Ale on to není tak, já ho nemám jako slovit. No dobře, je to takový výklad, o kterém jsme se mohli hovořit. Já jsem pečlivě dívám se do té lavice, jestli tam je nebo není a není. Ale to nevadí, třeba poslouchá, máte pravdu. Někde u monitoru. Takže to by bylo chlapský od pana Cogana z Nové Paky, Hnutí STAN. Kdyby tedy se tomu postavil čelem a řekl svému stranickému šéfovi Vítovi Rakušanovi, tak Vítku, jo, jsme se Hnutí STAN, tak mě tady nastěhuj, ty romský uprchlíky, já to zvládnu. Neudělá to. Já už to vím, že to neudělá. To je to pokrytectví. No, jestli už nekandiduje v komunální volbách, tak to třeba udělá. Ale jestli kandiduje, tak to neudělá. V tom je to pokrytectví vaše. Protože by věděl, že by propadl ve volbách. Vy to chcete hodit na někoho jiného. A to je celý, to je ta vaše vládní koalice. To je to, jak vy se k tomu ve finále stavíte. Je to, řekl bych normálně, že to je k smíchu, ale k smíchu to vůbec samozřejmě v tomto případě není. Takže já jsem navrhl tři body za sebe, pořadí, první bod schůze, druhý bod schůze, třetí bod schůze. Děkuju za Vážené dámy a pánové, konečně je tady zařazen po našem dvouměsíčním volání bod na téma strategie zvládání uprchlické vlny, strategie vládní. Ale musím tedy s hrůzou konstatovat, že to, co jste nám tady teďka vytiskli, 4A4, toto je strategie zvládání uprchlické krize, kdy tady máme přes 300 tisíc uprchlíků z Ukrajiny. Tak vy tady máváte materiálem, proč jste nám ho tedy nevytiskli a nepředložili tak, aby jsme si ho mohli prostudovat v klidu. Ale já jsem se seznámil taky s tím materiálem blíže. A když už teda jsme u toho, tak tady například píšete o opatřeních, která byla doporučena pro zrušení. A vy píšete, že chcete zrušit to, že by se měly zavádět povinné zdravotní prohlídky ukrajinských dětí před nástupem do základních, středních a vysokých škol. A zdůvodňujete to tím, že se ministr zdravotnictví zaměří na nějaké stanovení pravidel pro poskytování první lékařské prohlídky u poskytovatele zdravotní služeb. Ale oproti tomu, tak tomu teda nerozumím, protože hygienici se, oproti tomu je tady článek na serveru iDnes, kdy se hygienici bojí návratu dětské obrny. Hrozí její zavlečení z ciziny v souvislosti s migrací Ukrajinců do evropských zemí, včetně České republiky. A cituju z toho článku. Nemoc může vést u části nakažených k trvalé invaliditě nebo i k úmrtí. Informuje o tom iDnes.
Proto nově začali čeští hygienici nabírat vzorky vody ve Zlíně a Olomouci. Pokračovat se bude i v Jihlavě a Pardubicích, uvedla hlavní hygienička Pavla Svrčinová. Ačkoliv přenosná dětská obrna byla v České republice dávno vymýcená očkováním, které začalo v roce 1957 a pokračuje dosud, odborníci varují, že se tato infekce může kvůli statisícům ukrajinských migrantů, které přijala bez jakékoliv strategie vláda Petra Fialy z ODS, v naší zemi znovu objevit. Podle odborníků sice není důvod panice, ale doporučují chránit i očkování. V souvislosti s ukrajinskými migranty zbuzuje obavy také hojný výskyt tuberkulózy, HIV, spalniček a žloutenky na Ukrajině. A vy tedy ve světle těchto dnešních informací, vy v tom vašem materiálu, pane ministře vnitra Rakušané, navrhujete zrušit povinné zdravotní prohlídky ukrajinských dětí před nástupem do základních, středních a vysokých škol v České republice. Takže to je otázka číslo jedna, kterou na vás mám, protože občané nám masově píší a mají obavy o své děti. Takže jak to teda bude? Takže to je první otázka na pana ministra. Druhá otázka, protože vím, že máte vystoupit po mně, proto já jsem chtěl vystoupit i hned, aby jsme se dostali ke konkrétním už odpovědím na tyto otázky. Tak občané se ptají, kde tedy budou ty konkrétní lokace pro umístění těch nepřizpůsobivých romských a ukrajinských uprchlíků. Pane ministře, jestli byste to mohl přestat tajit a říct jasně, v kterých městech a obcích se to plánuje. Jestli byste vyjmenoval ty města a obce. Zatím tedy, co uniklo do médií, tak jste říkal něco ve smyslu, že to má být někde v Jihomoravském kraji a na Vysočině. Přičemž v médiích se psalo, že je to až 1500 osob. Ano, například Vyškov. To víme, že tam si stěžuje ten starosta na to. Jo? A to znamená, oni chtějí bydlet ve velké skupině, což já vůbec nechápu, proč tohle to řešíme. Já jsem myslel, že jsou to váleční uprchlíci v problémech. Takže vy by měli být vděční tedy za nějaké ubytování. A takže já bych vás chtěl požádat v té druhé otázce. Řekněte prosím napřímo, kde budou ty lokace. Protože občané se toho strašně bojí. Aby bylo jasné, kam je chcete umístit. My za SPD říkáme vyhostit například do Maďarska, když mají maďarské občanství, vy jim hledáte ubytování a až teď jste říkal někde, že budete jednat s maďarským ministrem vnitra. Opožděně, protože nemáte koncepci, tak už jsou tady. Jo, a asi se všichni shodneme, že jsou to lidi, takže není nějaká pračka lednička, kterou pak v rámci sběru vyhodíte na ulici, ale teď jste prostě zadělal celé České republice na problém, zadělá vaše vláda. Takže to je moje otázka číslo dvě. Já mám ještě taky otázku číslo tři, než to zhodnotím, řekl bych trošku v širším kontextu. Jak to bude, pane ministře, ve školách? To je moje otázka číslo tři, pane ministře Víte Rakušane, znutí stan. Protože dneska už je situace taková, že například ředitel základní školy Chelčického v Praze 3, kam já jsem chodil s okolností na základní školu, tak už říká, že všem zájemcům o to umístění do té základní školy, pane ministře, já vím, že máte hodně práce na mobilu, ale doufám, že mě slyšíte. Dobře, píšete si poznámky, takže férově to tady opakuju. Takže já jsem tady říká, že nemohli ani, nebo všem zájemcům nevyhověl, nedokázal ani vyhovět z toho důvodu, že, cituji, jinak bychom se velmi rychle stali školou s převahou žáků z odlišného jazykového prostředí. Už i tak jsme měli ve třídách kolem 25% žáků, kteří se narodili v rodinách s odlišným mateřským jazykem. Takže vám to připadá v pořádku se vás si zeptat za prvé, že v Čechách budou vznikat třídy, kde většina je cizinců a menšina jsou žáci, kteří se narodili v rodinách, kde je český jazyk mateřským jazykem. Říká to ředitel základní školy Chelčického v Praze 3, to je tady u Olšanského náměstí a pod Florou. A jestli vám to připadá v pořádku, tenhle ten vývoj, co jste tady udělali. A jak to chcete řešit? Protože například starosta městské části Praha Kolovraty říká, cituju, osobně se domnívám, že integrace do běžných tříd není ideální. Školy na jihovýchodě Prahy jsou přetížené. Další tady mám informaci, že ve školkách nebude dost míst pro mladší děti, pro mladší české děti.
Protože už v roce například, protože ten problém kapacity mateřských škol existuje dlouhodobě a například v roce 2018 odmítly školky přímo podle údajů školní inspekce každé třetí dítě, přičemž více než třetina z nich byla mladší 3 let. Takže jak to chcete řešit, když už teď kapacity nejsou, logicky počet učitelů je dán, nebo těch vyučit pedagogů, řekněme, tak jak to vlastně chcete řešit? Takže to je třetí oblast. Jak? A znova zdůrazňuji, že plnou odpovědnost za veškeré problémy spojené s tou vlnou nese vláda Petra Fialy. Nikdo jiný tady není, kdo nese odpovědnost za všechny ty problémy. Jo? My jsme na to upozorňovali od začátku. Jako, takže to je třetí oblast mojí otázky. Jak to tedy bude s kvalitou vzdělání? A budu pokračovat, ještě to rozvinu. Mě zajímá, jak to bude s kvalitou vzdělání pro české děti. Protože nám píše obrovské množství občanů a opravdu obrovské. Takže já pokračuju v těch otázkách, pane ministře. Protože logicky, když se zvýší počet dětí ve třídách a počet učitelů je plus minus stejný, pár ukrajinských pedagogů to samozřejmě v úvozovkách pár to nezachrání, že tam vlna je tak masová, že to samozřejmě neřeší situaci. A logicky vzniká situace, že ve třídě bude více žáků na stejné množství učitelů nebo na jednoho učitele v průměru. Do toho stoupne počet žáků, kteří neumí česky. Takže logicky z toho rodičům vyplývá, tak jak mi píší, a logicky to samozřejmě je, to, tak klesá kvalita výuky pro české občany. A vy říkáte, vydržte to, musíte to vydržet, musíme pomoct, ale nám píší lidé, kteří se obávají o snížení kvality výuky našich dětí. Takže otázkou je, jestli dokážete zaručit, a to nedokážete, protože to je jasné, aby neklesla výuka pro české děti. A nebo řekněte na rovinu, vážení čeští rodiče, já, jako vy, ministr vnitra Vít Rakušan, vám říkám, že to musíte vydržet, jako už jsem slyšel od vládních představitelů. Prostě to musíte vydržet, že budou mít vaše děti horší výuku. Takže mě zajímá, jaká je strategie v tomto. Jo? Takže to je oblast školství. Oblast zdravotnictví. V České republice je cirka 2000 pediatrů, dětských lékařů. Už před více než měsícem, nebo třeba před měsícem, ta asociace pediatrů řekla, že už před měsícem nebo před měsícem a půl v tom stavu toho počtu těch uprchlíků sdělili, těch ukrajinských migrantů, že v průměru by každý ten pediatr, tak já počkám, než se pobavíte teda, že já jsem myslel, že jste ten bod tady odsouhlasili z toho důvodu, že byste nám rád odpověděl na ty otázky, ale jestli... Tak jestli pan Cogan z Nové Paky, předseda klubu STAN, jestli mu připadá tohleto důležitější, tak já nevím, proč se to pak svolává ten bod. Takže prosím vás, já jsem vás chtěl požádat, jestli byste teda řekl, protože ty dětský lékaři, jo? Takže tady 2000 pediatrů, ta asociace dětských lékařů už sdělila, že na tento počet uprchlíků by museli si jít do databáze cirka o 50 dětí navíc na jednoho lékaře. Ale to už je údaj, kdy to říkali asi před měsícem a půl, že jo? Takže od té doby samozřejmě ten počet ještě narostl. Jak víte, tak průměrný věk pediatrů v České republice je velmi vysoký. Je to kolem 60 let. To znamená, a není, takže je tam samozřejmě určité fyzické možnosti, jsou časové, není možné ordinovat 15 hodin denně. A hlavně ten trend, když říkáte strategie, tak pediatrů logicky bude ubývat vzhledem k věku, ale těch dětí tady touhletou vládní nestrategií nebo tím, že jste to nedomysleli, tak vlastně ten nápor na to u dětských lékařů bude samozřejmě čím dál větší. Jo? A teď doufám, že se tady nebudeme obviňovat z toho, kdo chce pomáhat, kdo nechce. SPD tady jasně řeklo, jo, skutečným válečným uprchlíkům, které teď teprve dneska přiznáváte, že někoho budete identifikovat konečně, nebo že to zadresníte od více než 2 měsících a po velkém tlaku opozice, tak my říkáme, pomáhat přiměřeně, pouze na nezbytně nutnou dobu, v tom už se lišíme od vlády, jako SPD, a po ukončení toho konfliktu
aby se vrátili zpátky budovat svoji zemi, protože i teď na většině, na drtivé většině území válka neprobíhá, takže bydlení tam je. A samozřejmě to, že je to chudší země, no tak, tak to prostě je a to je prostě fakt a tak to prostě ve světě chodí. Takže to nemůže být na úkor občanů České republiky, přeci toto. Takže my odmítáme, aby se zhoršovala zdravotní péče, sociální podmínky a školství pro naše občany na úkor nezvládnuté vládní činnosti. Takže to, co se ptám, jak to bude u těch dětských lékařů. Protože, pane ministře vnitra Rakušané, vy si to evidentně neuvědomujete, to, co jste tady předvedli ty dva měsíce. To není o tom, kdo chce pomoct, nepomoct. Je to o tom, že občané se začnou, můžou se začít během krátké doby bouřit. A řada občanů už to v nich hře, protože se začíná čekat u lékaře. Začnou se postupně odkládat výkony. A protože vy to prostě děláte jak amatéři a diletanti, nebo nevím si jak, nebo jste takový, to asi vyhodnotí už divák, podle mě to děláte, že to nemáte vůbec promyšlený, připravený. A říkám, když by to bylo, tak náš návrh jsme řekli tady. Jo? Váš návrh je... Já vás poprosím, abyste nepokřikovali na pana předsedu. A ještě to tady řeknu taky, mluvit. Jo. Prosím, pokračujte. Tady pan Gazdík na mě tady volá, co navrhuje mi, teď vám to říkám. Já jsem mu pořádek sjednal, pane předsedo, prosím, pokračujte. Tak, takže já řeknu náš ten principiální návrh, samozřejmě, já to tady zopakuju, jsem to zopakoval i médií 100krát, že Petr Fiala říká, že počítá s tím, že tady zůstanou ti ukrajinští migranti. Předseda poslanec klubu ODS Marek Benda, i tady pan Vít Rakušan, předseda hnutí STAN a ministr vnitra, a premiér Fiala taky říkal, že máme brát všechny. Takže to je strategie vlády. A versus to řeknu, jaký je návrh SPD, tak už to zopakuju. Pouze přiměřená pomoc na nezbytně nutnou dobu a po ukončení konfliktu může tam být nějaké přechodné období, tak by se měli všichni vrátit do České republiky, neprodlužovat víza, krátce řečeno už. Jo? Tady vy mluvíte o integraci. Já říkám, že by se integrovat neměli, protože by jsme měli počítat s tím, že se vrátí. A navíc většina toho území není ve válce tam. Jo? A už se tam taky vrací. Mimochodem, všimli jste si, jak se zvýšil počet ojetých aut v České republice. Jsou to oficiální čísla. Proto se zvýšily i ceny ojetých aut v České republice, protože obrovským boomem rozkvetl obchod s ojetými autami, protože prezident Zelenský odpustil daň za dovoz aut. To znamená, vlastně do té země, z které teda utíkají ty uprchlíci, se masově začaly dovážet auta. To znamená, jediný v podstatě větší majetek, co by teda ty uprchlíci měli mít teoreticky, když tedy říkáte, že tady chodí všichni tady s igelitkama a takhle, tak oni ten svůj majetek, který teda by měli teda ze zoufalství si nakupovat ojetá auta, tak masově se dováží na Ukrajinu a jsou fronty na ukrajinsko-polských hranicích s těma kamionama plně naložený ojetýma autama a dováží na Ukrajinu. No logicky se člověk musí zeptat, tím nezlehčil situaci. Takže v jaké situaci je ta většina té země, když ten jejich cenný majetek v té chudé zemi si tam v klidu dováží a rozkvetl ten to obchod a ty ojetá auta tam v klidu se tam prodávají a dováží si ho tam na Ukrajinu. Takže to, že je to tady, že vy jste to udělali úplně neřízeně, už máme více než 2 měsíce pryč a teď máme tady skoro 400 tisíc uprchlíků z Ukrajiny, kteří mnozí ani tu pomoc nepotřebovali. A opět mi občané píšou, že tady vidíme, já jsem je viděl mnohokrát, super luxusní auta s ukrajinskými značkami a je otázkou, proč ti lidi teda neprodají to auto za miliony korun. To jsou nejnovější modely Audi A8 třeba, jo a podobně, za miliony korun. A z toho by si přeci mohli platit, pakliže potřebují nějaké výdaje. Takže to všechno vyděláte prostě úplně nahodile, neadresně. Jo, a lidé si stěžují na to, že ty poznávací značky jsou třeba ze západní Ukrajiny, kde válka není. A znova, já bych vás rád, pane ministře, požádal, abyste neobvinoval tady SPD z toho, že jsme nějaký neomakový. Pojďme řešit věcně ty věci. Já čerpám z otázek, co mi píšou občani. Jo? A ani jedna z těch otázek není, že mi napsal jeden občan, to vás můžu ubezpečit. Je to všechno v řádu minimálně desítek až stovek, co tady zmiňuju. Takže ta adresnost je samozřejmě problém. Jo? To znamená, já se zpátky vrátím k té zdravotní péči. Takže co uděláte v okamžiku, a už se to děje, že lidé, a píšou mi občané, týká se to i stomatologů a dalších, že říkají, my ty Ukrajince musíme vzít. My máme pokyn nějaký,
bylo by dobré to vyvrátit nebo potvrdit, že ti Ukrajinci se mají brát a čeští občané potom čekají. Jo? Jo? Nebo protahuje se prostě, zhoršuje se dostupnost zdravotní péče pro naše občany. Takže co s tím chcete dělat? Zatím jsem od vás slyšel jenom, musíte to vydržet, musíme pomoct, musíte to vydržet. Jo, ale tohle to nebude fungovat. To se vymkne z rukou v té české společnosti. A neříkejte, že tady Okamura tady schválně straší a rozděluje společnost. To jsou nesmysly. Tím to neodálíte ten problém. Je potřeba mít strategii, jasnou strategii, jakým způsobem to chcete komunikovat a dělat. Aby tomu rozuměla většina občanů České republiky, nebo všichni nejlépe. Takže můžu vám říct, že ten problém samozřejmě začne i od září, protože začne mnoho těch ukrajinských migrantů, těch dětí, začne chodit do těch českých škol a samozřejmě vznikne pnutí. Vznikne pnutí a už to pnutí vzniká. Takže je potřeba, abyste jasně pojmenoval, jak to bude a co s tím budete dělat. My jsme řešení navrhli. My jsme řešení navrhli. Jestli ale to řešení je na vás, vy jste se domluvili, že budete ve vládě, vy jste říkali, že to zvládnete, takže nemá smysl to házet na opozici, protože plnou odpovědnost nesete vy. Takže to je ohledně teda škol, já těch otázek mám samozřejmě, bych to mohl upřesňovat dlouho, ale chci vám dát prostor, takže pak je to ohledně těch, jsem mluvil o těch romských nepřizpůsobivých uprchlících, no, je to samozřejmě problém. Ještě bych rád poznamenal, že průzkum agentury STEM, který vyberete na lehkou váhu, ale já plně se potvrzuje to, co předtím varuju už 2 měsíce, že 70% obyvatel má za to, že příchod uprchlíků z Ukrajiny povede k oslabení sociálních jistot českých občanů. Ano, my jejich obavy sdílíme, proto tady taky na vás 2 měsíce tlačíme, ale je to tak hrách, když hrách házíme na zeď. Takže vy byste měl, pane ministře, opravdu nevít 11 nebo 10% voličům STAN, nebo 30, nebo kolik vy máte procent dohromady koalice Spolu a vaše vláda, 40%, nevím, to teď není důležitý. Ale tady je 100% občanů, jo, je tady přes 10 milionů občanů, nebo 10 milionů cirka, nebo kolik to je přesně, teďka z hlavy nevím, 10,5. A vy byste měl 70% z nich, to zná odhadem 7 milionů, dobře, jsou v tom i děti třeba, dobře, jo, tak teď se nechytejme za slovo, tak má obavy. A vy byste jako ministr vnitra a i premiér Fiala měli tyto obavy jasně vyvrátit. A neděláte to. Jo? Ale vy vyvrátit je můžete, jestli můžu doporučit jednu věc pouze konkrétními kroky. Tady to už hezkýma řečma to fakt nevyvrátíte. Nebo fůzovka hezkýma. Mně ty vaše řeči samozřejmě vůbec hezký nepřipadají, protože je to alibismus úplnej a jde to úplně mimo realitu. Pochopitelně tady, co si také lidé píší, že ta dávka, ta humanitární dávka, kterou vláda dává 5000 měsíčně na osobu, kterou vy jste se rozhodli, že bude čerpat se i opakovaně, takže je vyšší než na Slovensku a v Polsku a Maďarsku například, lidé uvádí. Tak jestli byste to vysvětlil, protože ve svých podkladech mám, že Slovensko je cirka 1700 Kč měsíčně na osobu dospělý, Polsko jednorázová dávka 1580 Kč přepočtu z těch zlotých, tak jak to teda vlastně je a co je ten důvod, že vy takhle přeplácíte ve srovnání s jinými zeměmi, nebo jestli to má nějaké důvody, nebo jestli je to něco širšího, že takhle to funguje. Vy jste tady, pan ministr Jurečka, někde říkal, ministr předseda KDU, ČSL práce sociální věcí, že prý ti nepřizpůsobiví romští uprchlíci nedostávají ty dávky. Tak to je evidentně, někdo lže. Někdo tady lže. Ale je to někdo z vládní koalice, to v každém případě. Protože hejtman Grolich za Jihomoravský kraj, který je lidovec, tak říká, že mají vízum třeba na měsíc, cituju, takže jim byla vyplacena dávka. A dále říká, cituju, že jakmile jim vyplatíme 5000 korun, často sednou na vlak a odjedou. Netuším, jestli pak jedou do jiného kraje státu nebo zpátky na Ukrajinu. Nejsme schopni to dosledovat. No to v tom máte pěkný bordel teda. Ale nejhorší je, že je to za veřejný peníze. Kdyby to bylo za vaše, tak je mi to šumafuk. Ale je to i za peníze voličů SPD. A to k tomu už mlčet nemůžeme, protože vy teď využíváte i peníze voličů SPD z daní. Minimálně peníze více než 500 000 voličů SPD, kteří nesouhlasí s vámi, že takhle vlastně využíváte jejich prostředky. Přestože vás nevolila většina občanů České republiky. Jak víte, že 1 000 000 hlasů propadlo pro ty strany pod 5%. A navíc tady ten hejtman Grolich z Lidovců, takže váš tady koaliční kolega, říká, že nemůžou odmítnout
ty nepřizpůsobí migranty. Takže oni ty kraje nemůžou odmítnout. Vy jste nutíte, vy jste přinutili občany České republiky i vedení krajů, aby vzali, nuceně museli přijmout ty nepřizpůsobivý romský migranty. Přitom nepřizpůsobivých tady už máme dost. Naposledy před 14 dny jste zamítli zákon SPD na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. Chápu, vy nepřizpůsobiví, podporujete vaše vláda, my jsme proti. Ale bylo by dobrý teda férově říct, kam to je, kam je chcete nastěhovat. A co s tím teda dál bude? Takže to mám tady další otázky. Další, zaměstnanci úřadu práce. Ty jsou, já mám interní informace samozřejmě, ale vy je máte určitě taky, možná, nevím. Mně připadá, že máte hlavu v oblacích všichni v té vládě. Někde na Marzu, nevím kde, ale ne určitě na zemi, tady, že byste tady reflektovali ty problémy, tak úřady práce, vy jste jim naložili mnoho práce navíc po nástupu vaší vlády a oni bez nějakého adekvátního hodnocení už prostě, když to vidí, to, co se děje na úřadu práce v Brně a podobně, jo, kde prostě jsou úplně, prostě to nelze jinak nazvat, než prostě hordy prostě lidí, kteří se ani nemůžou málem vyvrátit ty skleněné dveře, které se tam otvírají, jak se nemůžou narvat ani do těch dveří, jak lační po těch dávkách skupiny těch nepřizpůsobivých. A každý ten člověk je 5 000 v podstatě zdaní, když to zjednouším, zdaní občanů České republiky. Tak vám to připadá normální tohleto? Já jsem jde zaslechl slova pana Jurečky, že to mají vydržet. No to je ale otřesný úplně tohleto. Proto já se nedivím, že vám taky občané už přezývají ukrajinská vláda. A premiér Fialový ukrajinský premiér. Je to pravda, je to tak. Já mám ten pocit úplně stejný. Protože já do vás vidím zblízka. Takže to je další série otázek, kterou tady mám. A jak říkám, vy tady máme více než 2 měsíce po zahájení toho problému. A tady strategie už měla být aspoň dílčí přeci třeba po 14 dnech. Já neříkám hned ten den. Chápu, náhlá situace. Jo? Ale ta strategie za A, už tady měla být dřívejška nějaká. Jo? Já mluvím o strategii zaměřenou na konkrétně na tyhle tu Ukrajinu. Ale za A měla být tu dřívejška nějaká, funkční. Protože v případě, když tady od roku 2015 už jsou migrační vlny, tak tady mělo být připraveno něco. Připraveno to není. Už máte půl roku většinu a nic. A teď na co zase čekáme 2 měsíce. Ale jak mám informace, tak to ve skutečnosti žádná pořádná strategie není. Další věc je, co jsem se vás chtěl zeptat, to se toho taky týká a je to záležitost, která by se tady měla už konečně vyjasnit, protože opakovaně zamítáte tenhle ten náš návrh bodů. A to je, že Evropská komise chystá založit fond Solidarity, ze kterého hodlá financovat poválečnou obnovu Ukrajiny. A členské státy podle agentury Bloomberg už členským státům dala Evropská komise najevo, že většinu dlouhodobých nákladů ponesou členské státy EU, včetně České republiky. Tak to by mě zajímalo v tom kontextu, já už se nebudu opakovat, protože už jsem to tady říkal i minulý týden, i dneska odpoledne. Tak jak je to teda ekonomicky? Protože jestli teda my nemáme peníze na... Vy nechcete dát peníze na to, aby se čeští občané měli dobře, nechcete řešit zdražování, čeští občané do finanční nouze, vy tedy chcete souhlasit s tím, protože pan premiér to mlčí, už jsem ho k tomu vyzýval, ostatní zástupci vlády taky se nechtějí na toto téma vyjádřit, takže vy chcete zadlužit Českou republiku a naše občany, že se budeme podílet na plánu Evropské komise posílat 100 miliardy eur, doslova 100 miliardy to mají být, na obnovu Ukrajiny? Jak to teda bude? Tak kdo je vaše priorita? Já bych rád slyšel od pana ministra vnitra Rakušana, zdali to odmítete, tento plán. To je moje otázka. Jestli byste řekl, ano, my to odmítneme. Nebo budete mlčet, nebo dokonce souhlasit. A jak vás tak znám, vy neřeknete souhlasit. Vy neřeknete ani odmítnout. Vy to přejdete bez odpovědi. To je můj tip, jak už vás tak znám. Ale my se budeme ptát pořád. Takže dále je to ta záležitost toho soužití.
Protože začíná čím dál větší pnutí ve společnosti, pane ministře, kdy opravdu značná část občanů začíná být už alergická na tuto situaci. Ne, Okamura, značná část občanů, mým úkolem je to řešit. Řešit tady ve sněmovně, dobře z opozice, nemáme ty exekutivní pravomoce, ale můžeme tady o tom aspoň na vás vyvíjet nějaký tlak, abyste to řešili, když vy teda jste se domluvili, že budete ve vládě. Tak jak se vypořádáte s tím, jaká je strategie, pane ministře, doufám, že to tam máte napsaný, jak chcete vyřešit sociální pnutí ve společnosti? A hlavně neříkejte, že tady Okamura SPD zbuzuje nějaký vášně nebo rozpolcuje svoje příkopy, to jsou ty vaše řečičky vaší vlády vždycky, kde odbíháte od tématu. Já vám říkám, že to je vážný problém. Vážný problém. Bude to problémy na trhu práce. A to je můj další dotaz. Jak je to teda na trhu práce, co se týče pracovních příležitostí pro naše nízkopříjmové občany v manuálních profesích, kteří se obávají, že budou ti Ukrajinci vytlačovat? To je potřeba si také říct. Tak. Pan ministr Jurečka za mnou říká, že práce je dost. Pane ministře, to není o tom, jestli je práce, to zase je vidět, že jste úplně jak, že jste spadl asi z Marzu. Ta práce musí být také adekvátně ohodnocená. A když tady přijde pracovní síla, mě úplně se divím, že musím základní ekonomický tady úvahy tady říkat ministrovi, ale ve vašem případě se nedivím, že když přijde na trh práce 100 000 lidí, kteří jsou ochotní pracovat za nižší mzdu než naši občané, tak se logicky podseknou mzdy, mám vám to vysvětlovat polopaticky. To snad není možný, že tohle vůbec tady říká ministr za mnou. Jako, to je úplně neuvěřitelný, kdo tady je ve vládě. Že práce dost, to je vaše odpověď. Ale jde přeci o to, že ti Ukrajinci budou podsekávat průměrné mzdy našich občanů. To jste fakt tak natvrdlej, nezlobte se na mě, prostřednictvím pana předsedajícího. Pane kolego, já vás musím přerušit. Slovo bordel jsem ještě přešel, nicméně... Tak slovo natvrdlý není zprostý, jo? Invektivy tohoto charakteru si prosím odpuste, děkuji. Tak vážení poslanci z koalice, kdyby na mě pan ministr tady v rozporu s jednacím řádem nevolal, takže mi nevyhrožujte, pane Výborný, neukazuj na mě prstem, kdyby váš ministr se choval slušně a ve souladu s jednacím řádem, kde jasně byste měli, že napsal, že poslanci mluví na mikrofon, jo, tak bych nemusel reagovat. Rozumíme si? Rozumíme si? Tak na mě nekřičte. Tak na mě nekřičte. Tak. Prostřednictvím předsedajícího, možná si to řeknu na 100krát dopředu. Takže znova říkám, zase si pletete příčinu a důsledek. Já jsem reagoval na to, že na mě pokřikuje někdo ze zadu. To jste ani neslyšel, co tady na mě bylo pokřikováno. Nic špatného, pravda. Jo, ale věcně tedy jsem s tím nemohl souhlasit. Prostě nemluvil pan ministr. Pravda. Takže se uklidněte, protože byste si měli spíš sjednat pořádek nejprve u sebe. A to, že jste poslanče, oslovujte své kolegy prostřednictvím předsedajícího. Děkuju. A to, že jste bouchali do těch hlavic, to je skvělý, protože to zazní krásně, asi to budou přehrávat občani, že v okamžiku, že já tady bojuju za ty slušní občany v České republice a vy jste uvedli Českou republiku do totálního chaosu a ještě boucháte do stolu, já vás vyzývám, abyste zabouchali teď klidně. Bouchejte pořád při mým projevu. Pojďte do toho. Protože vy jste ty viníci všech těch problémů, které tady budou letos i příští rok nebo příští rok. Takže si tady bouchejte, jak chcete, ale já stejně budu dál hájit ze všech sil občany České republiky, ty slušní lidi, co mají rodiny, nemají teďka na to zdražování, protože vy na ně kašlete, to už jsme tady probírali, a budou problémy ve zdravotnictví, v sociálních službách a všude. Takže si bouchejte, jak chcete. Prostě jste natvrdlá vláda, já vám to tady zopakuju, že vám to není jasný. A teď si zabouchejte klidně ještě 100krát. Všichni jste natvrdlí, nejenom jeden. Jste jak z Marzu úplně, vám to říkám. A teď mě ještě okřikujte, klidně mě okřikujte znova. Je to tak. Naši voliči nám píšou masově. Jo, vy asi máte na Facebooku, možná máte těch sledujících pár, tak vám možná napíše někdo. Mě píšou do komentářů jenom na sociální sítě, můžete se podívat, 5 000 lidí denně. Není to jen tak. A jdu teďka k tomu projevu. Takže vážené dámy a pánové, téma ukrajinských migrantů jsme probírali vícekrát. Tak mě omluvte, pokud některá fakta budu opakovat. To první a zásadní je, že z Ukrajiny se stala ideologie, takže ten, kdo konkrétní nekoncepční vládní kroky kritizuje, je špiněn jako nějaký zrádce. Ještě bych dodal, že poslanci vládní koalice dokonce přitom bouchají do stolu.
To ovšem svědčí pouze o tom, že vláda dělá svoji práci špatně a neumí svoje kroky vysvětlovat veřejnosti. To dobré je, že čas nakonec vždy ukáže pravdu, a také to, že obvykle to je zloděj, kdo křičí zloději. Hnutí SPD opakovaně požaduje po vládě předložení strategie zvládání uprchlické krize z Ukrajiny. Naši občané si zcela oprávněně na vládu stěžují a zvedá se proti vládě oprávněná vlna nevole. Po více než 2 měsících na základě tlaku opozice tady konečně zástupce vlády, ministr vnitra Rakušan za hnutí STAN, na téma strategie vystoupí. A není to samozřejmě nic pozitivního pro naše občany. Nehledě na to, jaké to vystoupení bude, protože ten problém už tady je. Tady bych ještě jenom zdůraznil, že většina vládních poslanců teďka odešla ze svých lavic, protože je toto důležité téma evidentně nezajímá. Vláda Petra Fialy a ministr Rakušan vše řeší nahodile. Bez konkrétních analýz dopadu na naše občany a naši republiku. Bez dat a termínů. Hnutí SPD jasně říká, že pomoc ukrajinským válečným uprchlíkům musí být přiměřená pouze na nezbytně nutnou dobu a nesmí probíhat na úkor občanů České republiky. Podoba pomoci nesmí ohrozit sociální smír v naší zemi, nesmí vyvolat sociální pnutí a nesmí ohrozit a omezit přístup českých občanů k veřejným službám typu zdravotnictví či školství a snížení poskytování již tak dlouho odkládaných zdravotních výkonů. Ukrajinští migranti by se podle našeho názoru měli po uklidnění situace násilně vrátit zpět do své vlasti a budovat svoji zemi, jelikož na drtivé většině území Ukrajiny válka neprobíhá. Pro SPD jsou naši občané na prvním místě. A hlavně by to mělo být, jak už jsem zmínil v úvodu svého vystoupení, adresné. Já nechápu, proč se tady pomáhá, no tak vy to ani vlastně nevíte, protože k identifikaci, vy jste to přiznali, že to nevíte vůbec ve vládě, že jsou tady bohatí lidi v luxusních autech a ti podle všeho také dostávají pomoc. Místo, aby prodali teda ta svá milionová auta, která mají mnohem dražší, než má většina lidí v České republice. Mluvím o těch ukrajinských uprchlících nebo migrantech. Také je potřeba správně vyhodnotit, a to jsem tedy ještě nepoznamenal v rámci svého dotazu, a to bych se rád zeptal pana ministra vnitra Víta Rakušana, jakým způsobem rozlišíte toho válečného uprchlíka od ekonomického migranta? Protože v podstatě tady dojde postupně a už dochází k tomu přerodu. Protože v okamžiku, že ti uprchlí jsou migranti, si vybírají, a vidíte, že ty informace kolují už ve veřejnosti, že si vybírají už v Evropě zemi, kde budou mít nejlepší podmínky, tak se to v podstatě mění postupně v ekonomickou migraci logicky. Jo? A teď já bych byl opravdu nerad, aby jsme plynuli přešli do ekonomické migrace tím, že vy budete prodlužovat ty víza a no, já vím, že tady je víza na rok, ale že už můžete připustit, aby se těmto lidem dávali ta standardní povolení k pobytu. A to je prostě problém, protože já si myslím, že by se ty víza měla následně ukončit a ti lidi by se měli tím pádem v podstatě povinně vrátit zpátky na Ukrajinu. Jo? A já bych potřeboval od vás ubezpečit, od pana ministra vnitra Víta Rakušana, že ta víza nebudou prodlužována, že dojde k té identifikaci, protože většina lidí podle mě bude mít to bydlení tam na té Ukrajině, budou mít tam příležitosti, ale my nemůžeme pomoct samozřejmě tady celému světu. To by Česká republika, to je jako s bárkou, se záchranným člunem. Ten má svoji kapacitu. Nebo se pak potopí úplně všichni. Tak to prostě je. Vládní kritéria pomoci ukrajinským migrantům jsou plošná, neadresná a oproti pomoci českým občanům je vládní pomoc Ukrajincům byrokraticky nenáročná a rychlá. Je to přesný opak pomoci či spíše vládní nepomoci českým občanům. A to s tím, že nějaká pomoc pro naše občany není ani plošná, ani adresná a je fakticky diskriminační. Kdy český důchodce nebo invalida se pomoci nedovolá. Zatímco tu jsou protěžované skupiny tzv. Nepřizpůsobivých, které jsou v produktivním věku a na černém trhu nebo v kriminální činnosti velmi čilí a aktivní. Také bych chtěl v této souvislosti se zeptat, kdo bude mít odpovědnost. Já vím, že tu odpovědnost máte samozřejmě vy, ale jak to teda dopadne, protože se proslýchá, a vy už jste o tom sám hovořil, pane ministře, ovšem opožděně, my jsme o tom hovořili před 2 měsícema, že se nám proslýchá, že tady pronikají na naše území i různý kriminální živly z Ukrajiny. Jo? To znamená, jak to teda bude? Jak máte ošetřeno zvýšenou kriminalitu? Zatím já jsem od vás slyšel,
bylo to i na našem jednání společném, že nemůžete zaručit, že tady nebudou taky nějaké kriminálníci nebo nějací lidi. Ale to už po dvou měsících, to už trošku po dvou měsících je malý. Jo, to už je trošku malý. Jako, že už je to trošku jako, že už je nedostatečné. Že je to nedostatečné vyjádření. Takže jakým způsobem budete garantovat bezpečnost občanům České republiky? A já jsem na to upozorňoval, a to mě tady ještě před měsícem a půl honil pořád 168 hodin, který mě chtěl šikanovat za můj výraz, že tam, že můžou být tito uprchlíci, část z nich třeba, nebo někdo z nich i bezpečnostním rizikem. Za to mě tady chtěli šikanovat a chtěli mě vláčet médií pořád 168 hodin. No a postupně dochází na moje slova, kdy už i ministr vnitra Rakušan uznává, ano, že mezi nimi, jste to tady někde říkal médií, tuším dneska, včera jsem to četl, že tady může být to riziko, že mezi nimi jsou i kriminální nějaké živly a teď nevíte, co s tím logicky. Takže já jsem měl pravdu samozřejmě. A za to zase tenhle ten, podle mého názoru, podvodný pořad 168 České televizi si to zase udělal po svým, aby SPD pošpinil. Takže pravidla pomoci migrantům z Ukrajiny, tak jak jsou nastavená vládou dnes, bohužel podporují primárně ekonomickou migraci. Na drtivé části Ukrajiny se dnes už nebojuje a není problém tam pro případné uprchlíky z válečných míst, tedy z východu, zajistit ubytování. Třeba pod patronací OSN a tak podobně. Většina obyvatel Ukrajiny bydlí na Ukrajině. Drtivá většina obyvatel Ukrajiny z té 45 milionové země zůstává na Ukrajině a bydlí. Takže pod patronací třeba OSN, dokonce tam jezdí i premiéři. Britský premiér jezdí do Kyjeva. Teď tam byla manželka amerického prezidenta, byla na Ukrajině. Včera to bylo v Užgorodu. Takže není pravda, kdy tam jezdí normálně politici z celé Evropy, dokonce i z USA. Tak jak to teda je? Podle mého názoru lze zajistit bezpečné ubytování na Ukrajině právě třeba pod patronací OSN přímo na Ukrajině. To, co vám taky vyčítám, je, že netlačíte na mírová jednání. Vaším jediným řečením je přijímání migrantů a pak teďka nevíte, co s ní, no, vy víte, co s nimi, vy chcete všechny přijmout a způsobíte, tady sociální pnutí způsobujete, ale hlavně vy byste měli nasměrovat to řešení tam, že ukončí se ty víza postupně, najdete na to, že se ty lidi vrátí k sobě do své rodné země, tam by se měly vytvořit nějaké kapacity na to, ubytování třeba pod patronací OSN, ale prostě vy říkáte integrace, téměř 400 tisíc uprchlíků a já vám říkám, že to bude velký problém. Protože teď už to vypadá, protože už tady několik set tisíc Ukrajinců žilo, teď jsem přišel téměř 400 tisíc, takže teď to jasně vypadá, že každý desátý občan České republiky bude Ukrajinec. Každý desátý občan České republiky bude Ukrajinec. A já vám říkám, že to není udržitelné. Že to není udržitelné. Takže já bych byl opravdu rád, abyste se taky zaměřili tímto způsobem. Dobré by bylo taky, abyste z vaší strany tlačili na mírová jednání, protože o tom já jsem vůbec neslyšel. Já tady slyším, pane Jakoba, že tady mé vystoupení je prý absolutně nedůstojné. Tak vy jste taky na 3% v preferencích, tak vaši paní Pekarová Adamová je zřejmě důstojnější. Nechme to vyhodnotit voliče. Pane předsedo, vraťte se k tématu, nereagujte na... Tak ať na mě zezadu nemluví pořád. Oni jsou na nervy, tak na mě pořád mluví zezadu. Nemluví na vás, ale to je... Oni jsou tak nervózní, a jo, jako zajímavé je, že když je vyzýváme, aby odpovídali na mikrofon, tak nikdo z nich nejde. Pane předsedo, k věci, prosím, děkuju. No tak proč on nemluví k věci na mě zezadu? Nebo ať na mě nemluví hlavně? Jo, jako pan Jakob, jo, teď to nemluví na vás. Tady pan Jakob, předseda klubu STAN. Tady komentuje zezadu, co je důstojný a co ne. Jo, TOP 09, jo, ano, vy jste mi napověděla, abych řekl, že to není STAN, ale TOP 09, ano. To je dobře, že jste se distancoval od vašeho koaličního kolegy trošku. Tak, a... Pravda je, že já zas nepovažuji za důstojný to, jak nás tady reprezentuje paní Pekarová Adamová. To musím říct jako opravdu upřímně. A náš volič taky ne. Takže, vážené dámy a pánové, podívejte se
podívejte se například, zkuste se zvednout z kanceláře a podívejte se například na největší bleší trh v České republice. U Elektry. Uvidíte tam stovky ukrajinských migrantů mezi prodávajícími a tisíce mezi nakupujícími. A jak je poznáte? Obvykle tak, že u prodejce stojí obrovský nový skříňový Mercedes a okolo něj je pašované zboží. A pokud jde o drahá auta a množství zboží, není rozdíl mezi bývalým nebo současným nějakým překupníkem z Ukrajiny. Ale je pravda, že mnoho Ukrajinců potkáte v ojetých starších českých autech. Ano, autobazary jsou vykoupené a desetitisíce vykoupených aut míří na Ukrajinu. Pokud jde o tento jev, je to zřejmě cílený projekt, protože, jak jsem říkal, prezident Zelenský zrušil veškerá celá poplatky na jejich dovoz a Ukrajinci auta skupují po celé Evropě a vozí je, světe div se, do své země, odkud uprchli. Je pozoruhodné, že Ukrajinci svůj cenný majetek vozí zpět do své země, odkud zápětí zase uprchnou pro další auto. Nad tím se nikdo z vás nepozastavil? No, vláda se nad tím nepozastavila, my ano. Mimochodem, tady jeden z klíčů, jak poznat, který migrant je v nouzi a který není. Doufám, že dopravní inspektoráty pod panem ministrem vnitra Vítem Rakušanem mají přehled o tom, kdo auta nakupuje a také v jakých autech se tudy projíždí. Ukrajinci tady mohou jezdit zdarma 6 měsíců bez povinného ručení a nevím, jak to je byrokraticky ošetřeno, ale třeba Česká kancelář pojistitelů by mohla některá data poskytnout. A bylo by to fajn, kdyby stejnou pomoc, tedy povinné ručení zdarma, poskytla vláda Petra Fialy třeba našim invalidům nebo seniorům, kteří žijí pod hranicí chudoby. To ale vládu Petra Fialy pochopitelně ani nenapadne. Protože to pojistné, ty náklady za povinné ručení na ty Ukrajince platíme my i za ty jejich superluxusní auta. My všichni, kdo máme auto, neplatí ho Česká kancelář pojistitelů. A je otázkou, zda takový dar lidem, z nich mnozí zcela viditelně pomoc nepotřebují, není za hranou zákona. Vláda totiž tímto způsobem rozdává naše peníze. Nikdo z nás, nikdo z občanů neodmítne nikdy pomoc komukoliv, kdo utíká z válečné zóny na první bezpečné místo. Ale jak chcete lidi donutit k solidaritě s těmi, kteří zcela viditelně zneužívají? Lidé z dceřiné společnosti, Všeobecné zdravotní pojišťovny, z PVZP, což je komerční pojišťovna, která poskytuje zdravotní pojištění cizincům, vám jistě rádi odvypráví, kolik denně odbaví ukrajinských uprchlíků, kteří kupují komerční zdravotní pojištění pro celou Evropskou unii. Nechtějí to české zdarma, protože v tyto dny objíždějí celou Evropu a hledají, kde se jim bude dařit nejlépe. A to je informace od našich zástupců ve vedení VZP. Po majdanském puči proběhl na Ukrajině výzkum, ve kterém více než 70% Ukrajinců řeklo, že pokud by měli možnost, emigrují na západ. To byl jeden z hlavních důvodů, proč se fakticky zadrhly všechny hovory o vstupu Ukrajiny do Evropské unie. Teď jste vy otevřeli brány do kořán. A to nemluvím o tom, že se nemá pomáhat. Já říkám o tom způsobu, jakým způsobem to předvádíte. Tak jste otevřeli brány do kořán a v zaslepení ideologií odmítáte rozlišovat mezi těmi, kdo pomoc opravdu potřebují, a mezi těmi, kdo si prostě přijeli vydělat. Ne, nezazlívám to Ukrajincům. Ti dělají to, co je pro ně nejvýhodnější. U nás se říká, hloupý dodává, ale hloupější, kdo nebere. Zazlívám to vám, vládo, premiére Fialo z ODS a ministře vnitra Rakušané z hnutí STAN. Protože cílená pomoc a nejlépe přímo na Ukrajině by byla levnější a efektivnější. Pane předsedo, já vás musím přerušit, v tuto chvíli se v sále nachází paní ministryně, tak pokračujte. Je tady paní ministryně, takže můžeme. Takže to znamená, že těm potřebným bychom mohli dokonce poskytnout více než teď, kdy rozhazujete peníze všem. Takže už jste na mě zase chystali ten fígl, že jste chtěli, aby tady nebyl ani jeden ministr, abyste mě přerušili. Ale to už tady bylo minulé na to ústavní stížnost, tak uvidíme, jak to ústavní soud rozhodne. Takhle jste mě chtěli přerušit u pandemického zákona. Tak pojďme dál. Území, která jsou na Ukrajině bezpečná, mají větší rozlohu než celá Česká republika. Území, která jsou na Ukrajině bezpečná, mají větší rozlohu než celá Česká republika.
To je fakt. A lze tu budovat uprchlické tábory s mezinárodní ochranou OSN a i v dohodě s Rusy. A nemluvím o nějakém stanovém městečku. Lze přece vybrat celá bezpečná města a tam pomoci s budováním bytů a infrastruktury. Taková pomoc bude nejen cílená a efektivní, ale také do budoucna pomůže samotné Ukrajině. Protože ty peníze tam nejen zůstanou, ale dokonce se tam zhodnotí. Neprojí se. Druhá zcela zásadní věc je, že pomoc komukoliv nesmí být diskriminační. Vláda nesmí zvýhodňovat sociální pomoci Ukrajince před českými občany. Nevím, co vám provedli čeští důchodci, kteří desetiletí pracovali pro tuto zemi, budovali a dávali peníze do státní kasy. A vy teď z jejich peněz velkoryse vyhazujete peníze na jejich úkor. Nejen před Bohem, ale i před státem je si každý člověk roven. A pokud před vámi stojí stará česká babička, má právo minimálně na stejnou pomoc, podle mého názoru však na vyšší než jakýkoliv cizinec, notabene cizinec, který před sociálku zaparkoval Mercedes nebo Audi. A opět, abychom si nepřekrucovali slova. Samozřejmě vidím, že pan ministr Vít Rakušan už tu není, ale nežádám jeho přítomnost, je to zbytečné. Takže je to úplně zbytečné, on to poslouchat nechce, protože vy jste vláda elit, vás nezajímají názory SPD, kterou volilo přes 500 000 voličů, ale v pořadě, my si to tady řekneme a uslyší to občané. Pan ministr vnitra Vít Rakušan prostě odešel. Tak a takže si ani nemůže poznamenat ty otázky, nemůže si poznamenat ty poznámky, nechce si je poznamenat, vládu elit to nezajímá. Takže já budu mluvit dál, ani nežádám přerušení, že tady není. Jo, takže abychom si opět nepřekrucovali slova. Stejné vozovka babce, která přijela s igelitkou z Ukrajiny a nemá kam jít, protože ji na prvním bezpečném místě navzdory dublinským dohodám odmítli, pomozme. Pomoc migrantům z Ukrajiny musí být pouze přiměřená. Pouze na nezbytně nutnou dobu a s tím, že se pak vrátí zpět na Ukrajinu budovat svoji zemi. Premiér Fiala ale říká, že počítá s tím, že tady migranti zůstanou natrvalo. A předseda poslaneckého klubu vládní ODS Marek Benda říká, že má vláda přijímat ukrajinské migranty neomezeně. S tím SPD nesouhlasí. Například parta lidí v produktivním věku, která objíždí Evropu a hledá nejlepší ekonomické kotviště, není válečný uprchlík. Je to ekonomický migrant a rozhodně odmítám, že ho český stát podporoval na úkor českých občanů. Aby ho český stát podporoval na úkor českých občanů. To není xenofobie, to je zdravý rozum, který se většině politiků, tak i některým médiím zcela zjevně ztratil. A ku podivu, není to ani ku prospěchu Ukrajiny. Ukrajině určitě nepomůže, když její nejbohatší pane lidé... Pane předsedo, v tuhletu chvíli vás už musím přerušit, protože v sále poslanecké sněmovny se nenachází žádný člen vlády a já přerušuju naše jednání na 5 minut.